Praha a Středočeský kraj prohloubí spolupráci. Při společném jednání se na tom shodli primátor hlavního města Zdeněk Hřib a středočeská hejtmanka Jaroslava Pokorná Jermanová. Je nejzásadnější to, že Středočeský kraj chce postavit takzvaný aglomerační okruh na severu okolo Prahy. To je záležitost, která by mohla převzít část dopravní zátěže, která momentálně je směřována do Prahy. V první řadě se jedná o propojku mezi dálnicemi D7 a D8. Hejtmanka Středočeského kraje často zmiňovala společnou integrovanou dopravu a třeba i novou tramvajovou trať z Kobylis do Zdib, která je ve fázi investorské přípravy. Tam se podílejí oba dva kraje skoro stejnou částkou podle té délky, kterou mají na svém území. Co se týče rychlovlaku na Kladno, tak jsem ráda, že Praha setrvává v té podpoře propojení. Hejtmanka také informovala primátora, že už brzy začne Středočeský kraj budovat 11 velkých P+R parkovišť, například v Tuklatech, Zdibech, Jesenici, Říčanech nebo Roztokách u Prahy. Jejich výstavba vyjde na 488 milionů korun. Velká krajská záchytná parkoviště by měla být budována u hlavních radiál dopravních tahů do Prahy, tedy v místech, kde lze přestoupit na kapacitní příměstskou integrovanou dopravu, tedy především na železnici. Čelní představitelé Středočeského kraje a Prahy se už brzy zase potkají. Máme naplánované společné setkání rady hlavního města Prahy a Středočeského kraje, tak aby jsme navázali nějakou kontinuální spolupráci, protože těch problémů k řešení na pomezí Prahy a Středočeského kraje je skutečně hodně. Primátor a hejtmanka se shodli, že maximálně prohloubí i spolupráci v cestovním ruchu. Lukáš Kubát, Televize Praha.